Ahoj, tady Lenka z Tvorboshopu a dneska si uděláme makramé motýla. Budete potřebovat dřevěný kroužek, stojánek nebo izolepu, 2 příze, my jsme použili Juskův koton makramé a nůžky. Z barvy, kterou chcete mít uprostřed, si odměřte zhruba 1 metr. Připravenou přízi si přeložte do třetiny a přivažte tímto způsobem na dřevěný kroužek. Kroužek si dejte na stojánek nebo si ho přilepte na pevnou podložku. A teď už jdeme na pletení. Levou nit držíte a pravou rukou pletete. Jdete nejdříve horem, utáhnete uzlík, a pokračujete spodem a opět utáhnete. A takto vám vznikne první očko. Těchto oček je potřeba udělat 8. Snažte se utahovat zhruba stejně. Máme 8 uzlíků a teďka připevníme ke kroužku. Rovnou nit, tu, se kterou jste nehýbali, dejte dovnitř kroužku. A tudy spodem vytáhněte nahoru. Přetáhněte na druhou stranu, ze spoda kroužku a zde provlíkneme. Utáhneme, srovnáme si to a obě nitě vzadu svážeme 2 uzlíky. A obě nitě ustřihneme. Druhé barvy si odměříme 1,5 metru. Stejně jako předtím přeložíme do 1/3 a přivážeme na kroužek. Kratší stranu nitě směřujeme k bílé barvě. Nyní pleteme úplně stejným způsobem jako předtím, když jsme dělali vnitřek toho prvního křídla a vlastně obpleteme ten vnitřek. Přesný počet těch ok se nedá říct, protože záleží, jak utahujete, takže to musíte vyzkoušet. Nám to vyšlo na 14. Pokud si nejste jistí, jaký jste dělali uzlík, jestli ten spodní nebo ten horní, tak pokud je tam oblouček, tak jedete z vrchu a pokud ten nit kouká zpoza uzlíku, tak jedete ze spodu. Udělejte si jich třeba kolem 10, takhle si to vyzkoušejte a pak už poznáte, kolik jich je potřeba dodělat. A teď úplně stejným způsobem jako předtím si přiděláte vršek toho křidýlka k tomu dřevěnému kroužku. A opět otočíme a 2 uzlíkama nitě svážeme k sobě a ustřihneme je. Takto nám vzniklo první křídlo a budeme dělat ještě další 3. Jedno stejně takhle malinký a 2 větší spodní. Nyní máme hotový 2 křídílka, takhle si je pěkně posuneme k sobě, srovnáme si to. A budeme dělat 3. křídlo, větší, který bude tady, a to bude ze 3 barev. Budeme potřebovat 1 metr bílé, asi 1,20 m té fialové a 1,5 m bílé na zakončení toho křídla. Opět stejným způsobem připevníme ke kroužku, předtím jsme si rozdělili na třetiny, liščí smyčkou takhle přiděláme, tu kratší část té nitě držíme v levé ruce a pravou rukou pleteme zase vrchem, spodem a střídáme strany. Nám to zase vyšlo na 8 těch uzlíků.
Musíte si to opravdu zkontrolovat, protože každý utahuje jinak a ten počet může být jiný a stejným způsobem zase takhle připevněte k tomu dřevěnému kroužku. Pokračujeme prostředkem spodního křídla, nám to zase vyšlo na 14 uzlíků, takže si to upleťte úplně stejným způsobem a sejdeme se, až budeme mít ten prostředek spodního křídla hotový. Máme hotovo, nezapomeňte si to vždycky uhladit, urovnat a teďka si vezmeme zase bílou, odmotáme si 1,5 m a uděláme poslední část spodního křídla. Zase tu přízi přeložíme na třetiny a liští smyčkou přiděláme takhle na pravou stranu toho spodního křídla. Kratší část držíme v levé ruce a pravou pleteme. Nám to vyšlo na 22 uzlíků. Pokud si to chcete urychlit a usnadnit, můžete si ty příze, které jste si nastříhali, takhle přivázat vedle sebe všechny 3 a začít plést od té prostřední. Uděláte si potřebný počet uzlíků a potom už jenom tím způsobem, který jsme už ukazovali, to přivážete k tomu dřevěnému kroužku. Na konci už je potřeba udělat motýlkovi jenom tykadýlka, ty jsou úplně jednoduchý, zase si ustřihnete kousek příze, přiděláte ho tím tou liští smyčkou a potom to ještě jenom takhle jednou obtočíte, protáhnete tím vzniklým okem a utáhnete a to samé uděláte z druhé strany. Zase obtočíte středem toho motýlka a tím vzniklým okem tu přízi protáhnete a pořádně utáhnete. Potom už si jenom uděláte na obou dvou těch nitích uzlíky, což vám budou tvořit právě ty tykadýlka a nad uzlíkama to ustřihnete. Motýlek je hotový, podívejte, jak krásně vypadá. Můžete si hrát nejen s velikostí, ale i s barvama. My jsme udělali tyhle druhy, tak kdo si ho uplete s námi?